Tak jo, teď se podíváme na to, jak můžete vydělávat úplně od nuly za 12 měsíců. 12 měsíců je relativně dlouhá doba pro někoho, je to 1 rok, ale trading není lehký a někomu to může trvat mnohem díl. Mně například k tomu, abych se stal profitabilním konstantně, tak mi to zabralo asi 3,5–4 roky. Jo? Takže záleží hlavně na tom, jak chcete vy, jakou máte disciplínu, jestli k tomu máte i nějaký předpoklady a tak dále. Takže 12 měsíců to určitě nemusí být pro vás. Někdo to klidně zvládne za 4, ale záleží to jen a jen na vás. Tak já jsem si tady pro vás připravil nějaký 12měsíční plán k tomu, abyste se stali profitabilní. Takže začíná to nějakou fází budování. To jsou od 1. měsíce do 3. Vlastně spočívá to v tom, že se rozkoukáváte v tom světě a budete jako taková ta klasická houba, která nasakuje úplně všechny informace a snaží se v tom šumu najít nějaký něco normálního, něco relevantního. Takže budete se učit úplně všechno, budete studovat, projíždět YouTube, internet. Hlavně si musíte najít nějakou správnou strategii, která víte, že je profitabilní, že máte nějaký data, z kterých to vidíte. Ne, že ten YouTuber nebo někdo vám říká, že jo, hele, vydělávám prostě z téhle strategie. Vy chcete prostě vidět důkaz, jinak to je ztráta času. Zaměřte se hlavně na technickou analýzu, to je, pokud nevíte, takovýto kreslení do grafů. Jiný lidi vám řeknou jiné věci, já si myslím, že technická analýza, že se dá vydělávat pouze z technické analýzy. Jsem si o tom přesvědčen, protože já nedělám fundamentální analýzu, což je, že si zjišťujete nějaký zprávy a sledujete ekonomiky těch různých států, ve kterých jsou ty měny a podle toho odhadujete, kam se bude ta měna vyvíjet. Já to nedělám, protože to zahrnuje už, nebo potřebujete k tomu hodně času a už nějaký jako větší skill. Mně stačí čistě technická analýza a zvládám to s ní, takže klidně vám pak někdy ukážu důkaz. Tak jo, druhá fáze, tu jsem pojmenoval fáze testování. Tady už počítám s tím, že už máte nějakou strategii, už jste si ji našli, věříte v ní, víte, že má vidíte ty data a vidíte ty příklady toho, jak ji někdo obchoduje a vlastně víte, že ten plán má skutečně určitou výhodu na trhu. Takže testujete tu strategii, můžete ji testovat například forward testováním, což je, že si každý den otevřete ráno prostě v 7 ty grafy a kreslíte si tam a odhadujete, co ta cena bude dělat a pak uvidíte, jestli jste měli pravdu nebo ne. Forward prostě dopředu testujete. Co můžete taky udělat, tak je backtesting. Jak už z názvu vyplývá, tak to je, že si procvičujete exekuci nějakého obchodního plánu na historických datech, že si najdete cenu prostě 2 roky zpátky a pomalu si ji pouštíte a do toho kreslíte různý ty čáry a td. A z toho vlastně sledujete, jestli ta strategie funguje. Jasně, má to nevýhodu tu, že už to bylo, backtesting z historie už se to stalo, jenže já věřím v to a vlastně celý trading je o tom, že historie se neopakuje, ale rýmuje se. Vy prostě vidíte, stává se to dost často, že se opakujou ty různé vzorce toho chování. Takže to vy můžete z toho backtestingu ověřit a naučit se to. K tomu můžete použít například FX Replay, což je placený software na internetu, ale doporučuji určitě. Takže jakmile se v téhle fázi
budete cítit, že jste sebevědomí, že dokážete hledat ty obchody, že víte, jak funguje váš plán, máte ho napsaný detailně, to je důležitý. Víte, když se stane tohle, tak udělám tohle. Máte to prostě detailně daný, ne, že si jako sednete a budete si říkat, teď jako asi tohle nebo tohle, ne, prostě máte to napsaný detailně. Takže jakmile se budete cítit sebevědomí, tak můžete obchodovat na demo účtu, což je vlastně jakoby opravdu, nebo vypadá to jako opravdový účet, ale vy doopravdy neobchodujete, prostě děláte to jenom na papíře. Takže si můžete dělat to, můžete si je otevřít, ty účty zdarma, když si otevřete třeba 100 000 korunový účet a tam si budete obchodovat. Zkusíte si nějakou lehce práci s emocema a jak fungují různý jak funguje to, já nevím, stop loss, limit ordery a tak. Takže to na demo uvidíte. Co je důležité, tak na demo, tím, že neobchodujete reální peníze, tak ta hlava to ví, prostě ji neoblbnete a nebudete u toho mít takové emoce. Když prostě budete mít ztrátu, já nevím, 10 000 korun, tak to s váma extra nezacloumá, protože to nejsou vaše peníze. A ty emoce hrajou obrovskou roli v tom, až pak budete mít svůj účet. Takže tady na demo účtu se úplně extra emocím nenaučíte. Další fáze je fáze obchodování. Teď je teda čas, jestli zvládáte na demo, tak je čas začít obchodovat na malém účtu. Tentokrát už s opravdovýma penězma, opravdovýma ztrátama. Tohle je důležitá část, protože vám může pomoct naučit se ovládat vaše emoce, které jsou s obchodováním nevyhnutelně spojené. Jsou lidi, kteří říkají, že u toho už nemají emoce, většinou profesionálové, ale já si nemyslím, že to je pravda. Prostě ty emoce tam vždycky jsou a vždycky budou. Takže otevřete si malý účet, může to být třeba 5 000 korun, 10, záleží na tom, jak jste na tom finančně. A budete se učit ovládat ty emoce. Můžete si v tomhle období klidně zkusit od těch 7 do 9 měsíce zkusit projít bezplatnými zkušebními výzvami u těch prop firem, které některé ty prop firmy nabízí. A tyto výzvy budou příležitostí k tomu, jak se připravit na pozdější fázi. Přičemž pozdější fáze je fáze financování. To je od 10. měsíce do 1 roku. To vlastně, když už máte dostatečnou důvěru ve své schopnosti a strategii, tak přichází čas na to, abyste hledali finance nebo kapitál. To je moment, kdy se začíná zhmotňovat ta vaše cesta a budete to chtít nějak prokázat a budete už chtít ty peníze. Takže pokud se všechny kroky předtím zvládali, tak si můžete otevřít u nějaké prop firmy účet, nebo jestli jste na tom finančně dobře, jestli máte prostě, já nevím, kapitál 100 000, o který můžete přijít, říkám důležitý, můžete o něj přijít, tak si otevřete účet anebo tu prop firmu. Tím pádem budete mít přístup k tomu většímu kapitálu a už vám můžete začít vydělávat nějaké slušnější peníze. Jak jsem ji říkal, čím větší kapitál, tím větší zisky, ale zároveň tím větší ztráty. Takže na to bacha a na ty emoce bacha. Tak a poslední fáze je fáze škálování. Od 1 roku dál. Už jste se pravděpodobně stali nějakým profitabilním traderem. A teď je na čase se zaměřit na škálování. To znamená, že pokud máte prostě 10 000 $ účet u nějaké prop firmy, tak budete chtít zkusit 20 000 účet a tak dolarů. Důležitý je, dělejte tyhle kroky pomalu, ne že jeden den jste 10 000, druhý den jdete na 20, třetí na 30. To prostě nebude fungovat, protože ta hlava na to není ready, nejste na to připravený tam mít takový zisky, takový ztráty. Musíte dělat pomalu, většinou buďte třeba měsíc, 2 na jednom tom účtu a pak zkuste nějaký větší. Záleží individuálně samozřejmě.
v téhle fázi je extrémně důležitý k tomu, abyste, jakmile budete profitabilní, abyste si neřekli, jo, tak teď už to umím, teď už jako budu dělat tohle do konce života a budu bohatý, to ne, protože trhy se neustále vyvíjí, přicházejí nový věci, nový algoritmy a tak, takže vy se musíte adaptovat na ten trh, že se musíte neustále učit a zlepšovat a zdokonalovat tu strategii. Takže pokud budete takhle disciplinovaný a důslední, tak vás určitě čeká úspěch.